Krásný den všichni sportovní příznivci. U posledního sportovního týdeníku, který vznikl v roce 2018, vás vítá Markéta Macháčková. Rok 2018 už je minulostí a taky jsme některé sportovce vyspovídali, aby nám zhodnotili uplynulých 365 dní. Jsem strašně rád za všechny projekty, které se nám povedly, včetně mé rozlučky, ale nebyla to spíš moje rozlučka, spíš to byla jenom akce, kterou jsme chtěli doplnit k těm našim, který děláme pro děti. To znamená, udělali jsme to i v rámci toho, že tam byl turnaj přípravek, byl tam doprovodný program, byl to velký dětský den, takže to jsme chtěli udělat. A samozřejmě já se těším na další projekty, které nás čekají v příštím roce, takže tento rok byl super a chceme jenom navázat na ten další, na tyhle ten rok v dalších letech. Rok 2018 nám přinesl dvě nové soutěže, respektive staronové soutěže, kdy jsme se utkali v poháru CEVL a EVBL. Musím říct, že jsme vstoupili do těchto soutěží velice úspěšně, protože v roce 2018 jsme ještě neprohráli. V CEVLu jsme postoupili přímo do Final Four a v Evropské lize EVBL máme velice dobře našlápnuto do playoff, kde už v playoff jsme, ale záleží, z jaké pozice postoupíme. Po dohodě klubu jsme se přesunuli ze Zborovky pod hlavičku SK Líšeň, takže jsme vlastně posílili některé týmy, došlo k propojení hlavně u žen a u juniorek. Co se týká žákyň, tak tam pořád potřebujeme pozhánět nějaké nové posily, takže jsme otevření jakékoliv spolupráci. Rok 2018 si myslím, že byl úspěšný, stále se rozvíjí fotbalová technika holek, stále je dobrá nálada v kabině a holky mají z fotbalu radost. Silvestr je i obdobím, kdy se dávají různá předsevzetí. Co očekávají sportovci od roku s devítkou na konci? Tak především v práci s dětma v našich kroužcích, takže to je hlavní naše náplň, která nás strašně baví. Samozřejmě s tím jsou spojené všechny projekty. Z těch větších, co se týče, kde nás může nejvíc vidět, tak by si myslím, že bychom měli, pokud se nám to podaří, vytvořit třeba i celorepublikový florbalový kroužkový turnaj, právě třeba spojený s Bulldogama. Chceme udělat právě velký dětský den zase s fotbalovým turnajem, ale další, co děláme kroužky, takže vystupujeme třeba na vánočních trzích, děláme velkou akci pro Avion Shopping Park s názvem Kroužkobraní. Takže to jsou všechny ty projekty, které děláme, kde nás je vidět, ale především chceme, aby fungovaly naše kroužky ve školách a ve školkách, a to je naše priorita. Že se vrátím do formy brzo a že to dotáhneme co nejdál s holkama. Dohrávat sezónu a od nové sezóny pokud možno přihlásit zase soutěže žákyň celorepublikové a k tomu, jako jsme hráli letos, tak městskou soutěž žáků. Tak já doufám, že když zdraví dá a všechny hráčky budou zdravé, tak určitě udělat nějakou medaili jak v té středoevropské lize CEVL, tak i pokusit se postoupit do Final Four v evropské lize, a což je náš cíl, samozřejmě tam postoupit, ale taky získat nějakou medaili v té ženské basketbalové lize. No tak určitě chci fotbalové výsledky, stále plnou kabinu holek a úspěšný tým. Tento sportovní týdeník už je ve svém cíli. S tím nejzajímavějším ze světa branek, bodů a vteřin vás na Jižní Moravě budeme seznamovat i v roce 2019. Přejeme, aby pro vás byl tým, ve kterém budete nejen z výsledky sportovců spokojeni a vaše taktika vás zavede tam, kam chcete. Loučí se s vámi Markéta Macháčková a předávám slovo. Tak lidem přeju hlavně zdraví a ať chodí hodně na hokej a děláme jim radost trošku a pomůžou nám k tomu dalšímu titulu, když to půjde, tak budeme všichni rádi. Chtěl bych popřát, aby jsme se tady potkávali v co největším počtu, aby nám fandili tak, jak doteď, kdy se náš fanklub zejména rozšiřuje a aby jsme se tady společně třeba na konci sezóny potkali a mohli si pogratulovat, že jsme získali nějakou medaili. Všem popřeju hodně zdraví, který je pro dobrý život hodně důležitý. Hodně štěstí a ať zůstanou dál věrný Kometě a ať pomáhají klukům v tom, aby jsme byli úspěšní. Všem přeji zdraví, štěstí a ať máme jako Česká republika mnoho úspěchů sportovních. Prostě jim přeju veselé Vánoce a šťastný nový rok, aby byli v pořádku a splnilo se jim všechno, co si přejí. Přeji hodně zdraví, to je nejdůležitější, ať tě baví florbal náš. A ať jsou šťastní všichni. Aby prožili krásné svátky, aby se měli rádi všichni a aby nám chodili pořád fandit jako doteď, protože jsou bezvadní.
Tak hodně štěstí, zdraví, lásky a ať se mají všichni rádi, ať jsou hlavně všichni zdraví. Tak já bych samozřejmě popřál divákům Televize Brno velkou sledovanost, ať je spoustu projektů, který prostě Televize Brno je, ať sledují Televize Brno a věřím tomu, že Televize Brno je na vzestupu, tak jako všechny ostatní projekty, které spolu děláme, a jsem rád, že taková televize tady je a že co se týče budoucnosti, tak Televize Brno má obrovský potenciál. Jednička českého výběru po dobu 3 let. Chlapec, který je velmi nadaný, co se týká hadisu. V ostatních sportech to není vždycky úplně jako to pravé Vořechové. Dobrý den. Už? Ale i po zápase to bude. Jsme krásný aspoň. Je to nejhezčí areál tady v České republice a právě se nám tady staví například nová tribuna nebo také cestička. A jsme prostě rádi, že tady můžeme hrát. Tak to zachránili a vyhráli jsme, rádi. Nedařilo se cenu pro nejlepšího golmana, jste dostal, tak asi ne. Trochu ten turnaj vyrazený byl. Tak jako možná, co se týče ceny, ale nebylo to úplně, asi objektivně si nemyslím, že jsem byl úplně nejlepší. A ten, jak bylo složitý, vy jste dotahovali, obrátili jste to, vypadalo to nadějně a pak zase Praha toho otočila. Bylo to složitý, já si myslím, pro diváky úplně super utkání, jako reklama na Malou Kopanou, protože jako tady 9 gólů upadnou za finále, nahoru dolů se hrálo a jo, takže...